Takže dobrý den, dámy a pánové, dneska jsem tady s Petrem, čau. A dneska budeme hrát challenge do Blitzu, kde budeme moct používat zbraně jenom z Blitz ranku, jo? Na to, v začátku můžeš používat jenom Shockwave, Hammer a Excalibur, jo? Nevím, proč padám na ty čestky. Díly můžeš odtačit též. Kámo, ale to by bylo těžký noužit. Ne, to ne. Ten Shockwave Hammer je špatný, Excalibur je mnohem lepší, ale vyzkouším Shockwave Hammer. Já tomu Engovi hrozně nandám. Yes, headshot. Tak jo, mám mrtvýho Enga, jo? Kamo, já tady mám celou skladbu. No. Já tu mám Freda. Tady. Banán, kámo, dostal most. Dat. První blitzánk, jo? Minigun! On mý lidi, jo? Nebudou blbý, nebudou blbý. OK, měli mi tyky z ranku. Dat. Hezky. Já si to bude úplná pohodička. Tím Excaliburem byt. Dejte tady prosím odběr, abych takovýhle videa mohl vydávat víc, protože vydat takovýhle video a mít na něm 0 views úplně sranda není, ale jinak, no jo. Pojď, jdeme eliminát, ten je dobrý, budou dobrý. Já jdu tu Ice Spice, Ice Spice crack. Ice Spice, dead. Poslední smrad. Tady mytická sentinelka, kámo, bych si úplně vzal, úplně bych si to vzal. No, nemůžu. Počkej, já mu předvedu sílu mýho minigunu. Ratatata. Yes, to jsme my. Já jsem ještě nová hra, nový my, jdeme si provin. To je ten stejný a tentokrát teď máme blesky a fialový Shockwave. Ten loadown, co jsme dostali minule, byl o něco lepší. S tím se tak jako rychle eliminovat nebudu. Bang. Mám dlouhou. OK, já ještě to dělám asi. Počkej, kámo, úplně to předu, jak se to dělá. Tady, kámo, úplně do stola. Zeus mytik, boom. Kámo, tohle je hněv boha. Jest, kámo. Takhle si přijdu, že vypadám na vybídce, ale ve škole, ale vypadám jak ten typek, jo. Blitz, mám Dead Spider. Už má blitzovat 3 obud. Já mám 50. Nice, kámo, já mám 50. Yes. Já mám strašně špatné věci. Já mám asi nejhorší údom, co mi mohl padnout. Cože? Tady ten týpci. Dat? Ne, nefunguje. Počkej, přebudu P9. Hezky. Tak jo, kámo. Plná pohoda. Úplně si to dávám jak nic. A kdo říká, že máme bot kluby, tak je lhá. Tohle nejsou boti, to jsou naprosto jistí mobilní hráči. On má blesky, zdraví. Bing. Dat. Yes, do tank, no. Ne, ještě záda. Co stalo? Já jsem ho odhodil. Já jsem ho 2krát odhodil úplně dup. To je Jerry, kámo. To je krysák Jerry. Jerry, neutíkej. Ty jsi hád. Kámo, on si chce zvednout svého Jerry teammatea, podle mě. Kámo, přesně zvedej. Jsou mrtví, jsou dead. Svetovaný s lurmíkem. Čau, frére. Dead. Tamhle brácho jde na tebe, jo, má crack. Yes, další win, hoší. Jak nic, jsme to zandali. Třetí hra, novými. Jdeme to rozdrtit.
Já jsem nejhorší s tím bramborem. Jsou helpeti. Já potřebuji ale pomoct, kámo, chápeš? To bych řekl, že ne dost rychle. Tak jo, novými nebyly tak dobrý, vracíme se k starými. Jsem zpět po 10 hodinách a pouze na oběd. Jo, jdeme na to! Jiný medailon. Shockwave Hammer a Thunderka, yes! Tak to bude v pohodě. S nás byl první týpci, co na nás lendou. Tak kámo, půjdu brečet do kouta. Jdu na fajty, jsou za náma, jo? Pojď do plezentu instantně. Jdem tam být. Fakt? Já jsem v plezentu. Tak já jdu za tebou. Dát? To byl dobrý player, ne? Teď ten super prolítnu. To jsme úplně mé, kámo. Já si přebyl obě pistolky a vyřídím. Pistolky a tak! Podlehla mým pistolkám. Dát? Teď elementoval, jo? Crack? Dát. Easy, win, hoši. Teda, no win to ještě není, ale úplná pohodička. Hej, kdyby se neměl tu panderku, tak je to absolutně cooked. Dostal crack jeden. Já tu pistolku mám dvakrát, kamaráde, neboj. Dead. Oh shit, bojo. To musím dát. Yes. Já jsem sama. Yes. To jsme mé. Ne, OK lidi, takže tohle by pro tohle Fortnite Blitz video bylo všechno. A já se s váma tímhle botovým emotem loučím a čau. Ahoj, ahoj.